Zdravím všechny mé diváky a v dnešním videu si probereme další základních součástek, a to konkrétně transformátor. Nejdříve si řekneme, co to transformátor je, pak si řekneme, kde se používá a na závěr si ukážeme nějaké jeho vlastnosti a praktické měření parametrů u neznámého transformátoru. Abychom si vysvětlili, co je to transformátor, tak transformátor je elektrický stroj, který převádí elektrickou energii na magnetické pole a následně zpět na elektrickou energii. Transformátor může vypadat takto, to je klasický EI transformátor, nebo může vypadat taky takto, což je pulzní transformátor ze spínaného zdroje, a nebo může vypadat takto, což je toroidní transformátor. Když se podíváme na konstrukci, tak zde najdeme elektrický obvod, který se stává z cívek neboli vinutí, a magnetický obvod, který se stává z jádra, které je na schématu zakreslené čárou. Já už jsem zmínil, že toto je transformátor typu EI, a to je odvozené z jádra, protože existují různé typy jader, a zde je jádro složené z plechu, o tvarech písmene E a tvarech písmene I. To znamená, že jedna část jádra je tvořena takto, takovým plechem vetoru E, takovým trojnožným, a druhá je tvořena rovným plechem. V tomto pulzním transformátoru jsou pak dvě jádra typu E, které jsou proti sobě. Tady máme schematickou značku transformátoru a můžeme zde vidět jeho hlavní vlastnost. A to sice tu, že primárně sekundární obvod nejsou elektricky spojené, je zde pouze spojení pomocí magnetické vazby. A tím pádem, jak už jsem říkal na začátku, tak v primární cívce se elektřina převede na magnetické pole, které je pak jádrem dovedeno do sekundární cívky, kde se převede opět na elektřinu. Tím pádem nám tady nemůže procházet proud přímo ze vstupu na výstup, což je v některých aplikacích velmi výhodné. Pokud nám jde jenom o tuhle vlastnost, tak uděláme to, že jsme transformátor, který má stejný počet závitů na primárním vynutí a stejný počet závitů na sekundárním vynutí, a tím pádem získáme poměr 1:1, a tedy získáme pouze oddělení. Další využití transformátoru je ke změně elektrického napětí a elektrického proudu. V této souvislosti bych rád zavedl pojem transformační poměr. Já jsem tady u toho příkladového transformátoru zvolil 10:1, a to by znamenalo, že když bychom tady připojili 10 V, tak tady na výstupu bychom měli 1 V. Taky bychom si to mohli představit tak, že by transformátor měl tady 10 závitů a tady 1 závit. Ony samozřejmě bude mít víc, ale pro vysvětlení to stačí. Každopádně, co je důležité, tak je, že vstupní napětí a výstupní napětí bude ve stejném poměru jako počet závitů na primáru ku počtu závitů na sekundáru. A vstupní a výstupní proud má transformátor naopak, ovšem taky podle tohoto poměru. Protože samozřejmě na vstupu dáme nějaký příkon, nějaký napětí krát proud, a na výstupu odebíráme ten stejný, když zanedbáme ztráty, a tím pádem, když já bych tady dal třeba 10 W, to znamená 10 V krát 1 A, tak tady chci zase 10 W, a tím pádem, když já to snížím na 1 V, tak už tam musím mít 10 A. Teďka se dostaneme k mé mechanické analogii v podobě této převodovky. Takže máme tady nějaké otáčky, nějaký točivý moment. Otáčky bych přirovnal k napětí, to je něco, co tam je dodáváno, a točivý moment k proudu, to je něco, co tam je, ovšem nemusíme to plně využít. Tady jediná matoucí věc je ta, že čím víc zubů, tím menší otáčky, a čím méně zubů, tím větší otáčky, což je tady přesně naopak u transformátoru, kdy tady máme čím méně závitů, tím menší napětí, a čím víc závitů, tím větší napětí. Každopádně zase u převodu do pomala dosáhneme většího točivého momentu a u převodu do rychla dosáhneme menšího točivého momentu. Tohle by byl základní teoretický úvod k transformátorům, a teďka se jdeme podívat na jejich parametry a ukážeme si prakticky, jak je změřit. Takže abych začal tímto síťovým transformátorem, protože to bude jednodušší, a už takhle na první pohled si zde můžeme všimnout dvou vynutí. Je to bezpečnostní transformátor, takže jsou takto oddělený plastovou přepážkou, nejsou přes sebe, a tady máme takto jedno vynutí a tady druhé. Tenhle transformátor je ze spotřební elektroniky, takže předpokládám, že bude napětí snižovat, to znamená, že bude to transformace směrem dolů, a tedy, že tento poměr bude větší číslo ku menšímu číslu, podle tohoto obrázku. Tady si musíme uvědomit, jak transformátor vypadá vevnitř. To znamená, že na sekundárním vynutí, kde bude nižší napětí, tak tam bude menší počet závitů a taky tam bude vyšší proud, takže budou tlustším drátem, a tím pádem tady musí být menší stejnosměrný odpor, a na primárním vynutí bude logicky větší stejnosměrný odpor v případě transformace dolů, a to z toho důvodu, že tady bude vyšší napětí a tedy tam bude větší počet závitů, a za druhé, protože tam bude menší proud, aby jsme zachovali stejný výkon co na výstupu. Tak já tady mám tři dráty, tak já si ho odizoluju a následně budu měřit odpor vynutí. Mám tady multimetr v režimu měření odporu a tento multimetr má autorange, a tím pádem já nemusím řešit rozsah a můžu ho rovnou připojit na trafo. Takže já budu předpokládat podle konstrukce transformátoru, že tohle je jedno vynutí a tohle je druhé vynutí. Takže si sem zapojíme napájení, respektive svorky multimetru, a podíváme se na odpor.
Tak a můžeme vidět, že to odpor je velmi malý, že je tady nějakých 28 ohmů, a takže tohle bude s největší pravděpodobností sekundární vynutí. Po připojení multimetru na druhé vynutí můžeme vidět, že už tady máme 548 ohmů a tím pádem je odpor výrazně větší než u druhého vynutí. Ke zjištění transformačního poměru použijeme zdroj malého střídavého napětí, a to proto, kdybychom transformátor zapojili blbě, tak aby se nám něco nestalo. Protože kdybychom například tady pustili 230 V, tak by ten transformátor to zvýšil a mohlo by nám to buď to ublížit nebo to znížit transformátor. Takže já tady teďka na vynutí, o kterém si myslím, že je primární, připojím přibližně 12 V střídavých. Já teďka budu měřit střídavé napětí, takže si multimetr připojím do vstupu a zjistím, jaké napětí do transformátoru pouštím. Tak pouští tam 13,24 V. Teďka si multimetr připojíme na sekundární vynutí domněle a změříme, jaké napětí bude tam. A máme tady 0,631 V. Takže teďka si uděláme jednoduchý trojčlenkový zápis a na základě toho spočítáme, jak se to bude chovat, když tady připojím 230 V. Tak a zjistili jsme, že kdybychom tady připojili 230 V, tak tady získáme napětí 11,04 V, což je poměrně reálné a poměrně bezpečné a můžeme si to vyzkoušet. Když to trafo neznáme a testujeme ho, tak je vždycky lepší se ho zapojit do omezovací zásuvky žárovkou. Takže já tady jako začnu u nuláku, zapojím si nulák, ten dám na černý. A skončím u fáze, kterou dám na červený. Teďka si testovací zásuvku zapnu. A multimetr má zmáčklý hold a proto nic neukazuje. Takže když ho odemknu, tak vidíme napětí 11,05 V. Což je jenom o nějakých 20 mV jinak, než já jsem spočítal. Teďka už u trafa víme výstupní napětí. Ovšem stále nevíme, co si k němu můžeme dovolit a jak ho můžeme zatížit. Já používám Danikovou kalkulačku, která může vypočítat výkon trafa ve voltampérech podle buď to odporu primáru, a nebo podle průřezu středního sloupku jádra. Takže já si změřím ten střední sloupek a spočítám si jeho průřez. Trafo je takhle v obalu, takže musím měřit tady na krajích, kde je ten obal vykousnutý, abych měřil přímo jádro. 1,8 cm. A tady, když si změříme tuhle dimenzi, tak tady máme 1,5 cm. Takže 1,8 se rovná 2,7. A když tady máme 2,7 cm čtverečních, tak si to zadáme sem. Tečka se tam píše 2,7 vypočítat a vyjde nám 7,2 V. Což je na tuto velikost trafa celkem reálné. Když si tenhle výkon vydělíme napětím, to znamená 7,2 děleno 11 V, tak poté získáme, jaký proud si můžeme dovolit z trafa odebírat. Takže já tady teďka vidím nějakých 650 mA. Že by mělo být úplně v pořádku. Teď jdeme na věc trošku složitější a ukážeme si u tohoto pulzního transformátoru, jak identifikovat jednotlivá vynutí a jak zjistit jejich orientaci. Tady už nám nebude stačit klasický síťový transformátor s 50 Hz, ale budeme potřebovat mnohem vyšší frekvenci. A protože já ji nemám kde vzít, tak si ji vytvořím tím nejjednodušším způsobem. Vezmu si kondenzátor a vyrobím si rezonanční obvod. Takže tady k jednomu vynutí, které předpokládám, že bude primární, připojím tento kondenzátor, zvolím si někde nějakou tečku, takže třeba tady bude tečka, tady bude jakoby okamžitá hodnota kladná a budu hledat tečky u ostatních. A k tomu už budu potřebovat osciloskop. Takže já si kanál X zapojím na vstup, to znamená tady takto, a kanál Y na měřené vynutí. Takže já chci změřit třeba tohle vynutí, tak si to zapojím takto. Tak na osciloskopu mám teďka oba kanály, mám tady takto 500 mV na dílku obou a já si teďka zkontroluju, že ani jeden není invertovaný. Takže takto kanál 1, invert off, kanál 2, tak invert off, to by mě mohlo měření zkreslit a teďka si osciloskop přepnu do rolovacího režimu. Takže tady dám roll a teďka tady mám takto časový záznam průběhu. A teď si vytvoříme oscilaci. Takže já tady zapojím směrosměrný zdroj
A teďka ťuknu plusem a tím tady vytvořím nějaké zakmitání. Vracím osciloskop a jdeme se podívat, jak to dopadlo. Tak, tady to vidíme. Takže teďka trošku roztáhnem. A tady na tom vidíme, že je to přesně naopak. To znamená, že když tady je kladné napětí, tak tady je záporné. A tím pádem, tak jak jsem to zapojil, tak to bude naopak. Takže když se zase vrátíme teďka tady, pořád musím skákat, protože ta kamera to nezabere všechno najednou. Tak teďka na základě měření vím, že když tady je plus u této sondy, tak tady u této sondy je minus. A tím pádem tečka musí být tady. Takže ji tady uděláme. Protože tyto vynutí jsou vůči sobě invertované. Teďka zkusíme to poslední vynutí. Takže opět úplně stejný postup, akorát si přehodíme sondu. A teďka opět ťukneme. Tak vidíme, že tady je to sfázované, že když jedno vynutí jde na jednu stranu, tak to druhé jde na tu stejnou. A tím pádem tady můžeme mít tečku stejnou, jak na tom předchozím. Takže opět další skok. A když máme sondu tady a na ní je plus, tak je plus i tady na sondě a tím pádem ta tečka bude tady. Takže takhle jsme si měřili orientaci u jednotlivých vynutí u pulzního transformátoru. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a pokud jo, tak mě prosím dejte like a případně odebírejte pro další podobná.